A teď přichází hlavní vrchol našeho večera. Celý rok jsme se o to snažili a nakonec se to povedlo. Dámy a pánové, do Hranic nás přijel pozdravit a navštívit, je to neuvěřitelné, pan Daroš Mareš. Pánové, pan Leoš Mareš! Dobrý, asi jo. Kdyby se tak jináčí vrátila se prožili. První řekla, hele, ten má hezký tělo, to moje mladý svěží, ví takový nějaký tělo. Koukni se na něj, na ty jeho svaly, jenom si představit, je do náručí vzali. Nemusí být můj, to je prostě tamní, no podívej se, jak to má víc. Ale ne, to nebylo o mně, to nemá cenu. Mě říkali kulturista v Mannhausenu, o jednu takovou chtěl jsem vážně usilovat. Víte, co mi řekla? Chtěl bych radši posilovat. Může nám to v Čechách výchovat příběh, jednoduchý příběh, není to zná příběh. Někdo se bojí venku velkých psů, já jsem bude dělit o ruce i pičce psů. Já nejsem se zlámáte, já taky nejsem chtěl vždycky jsem byl tak nějak uvedený, buď mojí láskou, buď mounej. Nejsem se zlámáte, ale taky nejsem chtěl vedený, buď mojí láskou, buď mounej, buď mojí láskou, buď mounej. Byl jsem taky jednou jenom fitnessu, ale